Zdraví tě, Lucky Royale, bratislavským salonem všechny dojal. Má cesta byla trnitá, ale z nuly na 100 jsem to dal a své překážky překonal. Tímto vám chci ukázat můj příběh salonu a mých holičů. 3, 2, 1! A za to vás pozývám do centra města, do reštaurácie na perfektnou večeru. Jsi v Montreal vzadu nebo něco? To máš od Head and Shoulders? To je Helmand. Tatarka. Cokoliv se stane, tak upřímně hlavně a prostě víc týmová hra. Kamarád, musíš zagratulovat. Pocenil jsem to. Pocenil jsem to. Ale. Fuj. Ahoj, čau. Čaute. Dnes k nám přišel Miro Lažo, bývalý hokejist, hrál pre Slovan v Bratislave. Vítam tě. Vítej doma. Miro Lažo Plážo. Miro Lažo je střelec. Jak přišel, tak hned jsme si věděli rady při podání ruky. Vzal to moc osobně s obejmutím, takže jsem rád. Kavičku ještě. A jednu vodičku. A hned kafičko na maliček. Dal si fajně, sedl do Bentley křesla. Tak co, jak je? Pohoda, no. Makáme. Hrával za Slovan aj v NHL-ke, takže je tu s námi. Potrebujem, už mám hlavu jak melon. Tak Lucky ho dneska strihal, Mira Laža, šel lebo kdo jiný, jedině Lucky může takéto celebrity strihať. Mojemu srdce je velmi blízky, lebo já jsem z Bratislavy a fandím Slovanu. Takže Miro, hokejka a boxer, tak. Dohromady, to je velká sestava, pozor. Je to vraje boxer, venuje se boxu taktěž, jako spomínal. Jsi proslulej tím, že prostě si šel do toho prostě hlava nehlava, je tak? Ano, hrál jsem tvrdo, ale... Hovorím, moja úloha bola hlavne dať góly a samozrejme popri tom ja som taký emotívny typ, takže keď... Jo, seš tímovej takovej, tak že jeden za jednoho. Snažil som sa vždycky hrať za mužstvo. A... Ty znaš toho, Tatara? No, jasné. Ho sem rozštípal tady 4-1. Trtov tu bol tiež? Jo. No, mám také hokejové centrum. Hokejové centrum, mm-hmm. Čimo? Jasné, Reza, naučíme Rezu korčulovať. Ty vidíte. Pozrieme, jak máme program a chlapci, dáme korčule a idete jazdiť. Takže tě máme brát už jako legendu, protože jsi skončil s kariérou, je to tak? Skončil jsem kariéru, hej. Jaké to je? Tak... Skončil jsi jako profi hokejista? Jasné. Jo, kde? Skončil som jak profík, ale proste vieš, už ten vek ide, už začínaš byť unavený, začínaš byť starý, už cítiš, že tí mladí chlapci tam okolo teba lietajú. A... Uh-huh. Tak ja mám 4 tituly so Slovanom, tu som 4 tituly vyhral so Slovanom Bratislava. Toto KHL bolo docela tvrdý, co? Tak KHL áno, tak je to obrovská súťaž, obrovská liga, kontinentálna. Bytkařská liga hlavne. V podstate ten víťaz to bol jedno obdobie taký bytkarský tím. Jo, i vítězové? No. Fakt jo? Vítěz Čechov, no. To cením, pozor. Jakože měli i strach, jako respekt, jakoby ty druhé. No hlavně oni mali normálně vysloveně fighterů, mali normálně bytkarů na ladě. Jako bylo to tvrdé a hlavně to byli chlapci, kteří fakt jakože nevěděli hrať hokej. Jenom. Ale vysloveně tě přišli, chtěli tě iba rozbít likvidovat. Rosa ranná. No ja som chlapci zvedaví, keď si obujete tie korčule, tak mi ukážete svoj talent. No. Ja ukážu talent. Chceš proteín? Jak říkám, ja som skúšal hokej. Během 15 vteřin som dosť spocený ako prase. Aha, to je ono, jo? No, jasné. Tam pôjdeme, jo? Jasné, toto si vyskúšaš. Viděl jsem v televizi Octagon 1 první výzva, jak tam kluci byli na takovým
biežeckým pase, ale bolo to na bruslích. Aha, pozri sa tu, opa! Spider-Man, tam máš Spider-Mana. Tak ja zase skúška, že mám to rád tyhle výzvy, tak som z toho zase udial nejakou soutěž. Tak zjistí mi prosím tě, jak na tom jsme, protože já jsem docela nahecován a chci hlavně to tady ukázat i klukům, že já jsem talent na sporty, i když mám teď michelinskou hvězdu, tady nevadí. Může být, pane Laci? Bomba. Pekne to. Spokojený? Je to super, chlapci. Vypadáte přirozeně krásně, omladl jste. Vyfejdoval jsem mu hezky hlavu. Oholil hezky břitvičkou, z toho jsme si výborně pokecali o jeho kariéře. Tak díky, že jsi přišel. Laky, ďakujem ja. Ješeme ja. Z kluzavky hokejky mám, takže... Kdykoliv, cokoliv, jo? Teším sa, výborné, dobrá práca, ďakujem. Díky moc, čau. Dej se, čau. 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 Dělal jsem na počítači nějaké věci, za recepci, přišel Mačka. Čaute, čaute. Čau, bráko. Čaves. Držel nějaký obraz, neviděl jsem ještě, o co jde. Donesl jsem na novou výzdobu. Ano, ukáž. Co povíš? Čau, Mačo. Láky, proč je vzadu do prdele? Proč jsem vzadu, nemám být aby předu do prdele aspoň? Nakonec tam byl můj plakát z mého zápasu. Jak tam jsme v řadě a já poslední, nevím proč, protože jsem asi černý. Černý. Co je hoši? To je skvělý hoši, to je tu. Romák. Měl jsem tam podpis svůj, psací L a přesto tiskací V, takovou hvězdu. Co je hvězda? Royal přichází a Paťo jde asi potom sem. Ale zvládají to velmi dobře. A pozor, Peťovi znovu tlačí pod sebe. A je konec, tlačí od kapel. Já jsem navrhoval sem. Rovno oproti pitlu, víš. Budeš inšpirovať? Je to obraz, kedy mal Lucky zápas, kde bol vlastne na hlavných kartách, kde mal zápas s Benkom. Chceš držet nohy nebo něco? Ne, počkej, kde jsem to? Tu je to. Uá, kábel! Vždyť elektrika v prdeli. Takže vždy, keď sa na ňu poznám, tak vždy si spomeniem, jak som fandil Lakimu, keď mal zápas, že z celej sily som mu fandil nej výhra, no škoda, že prehral. No, to bude ideál. Super to je. Môže byť? Nevidím, super to je. Reza, umíš tenhle tanec, dej. Spokojný, pane mistre? Buchtičku něco nedáme. Happy end nějaký. Rezičku ještě obočičko, prosím. Vy znáte kryptoměnu? Mm-hmm. Jo? Máme strašně chytrýho člověka tady, který se stará o bezpečnost čeho? Kyberbezpečnost. Kyberbezpečnost, pozor. Úplně pro mě úplně nový svět, vůbec tomu nerozumím, ale určitě v tom jste dobrý. Jinak byste tady neseděli, tak? Jo. Tak, tady víte, že mám tričko ze zápasu? Ještě jsem ho ani nepral. Díky všem za podporu, mějte se hezky. Míro Lážo Plážo nás pozval do HDC stadionu hokejového. A pane mistre, čau. Čau. Chcem vás tu privítať, Petržalka, zimný štadion, hokejové centrum, máš tam proste profesionálne zázemie, všetko pripravené. Dneska mi ukážete vy, ako viete brúsliť. Tady sa máme vyzovu nebo nieco? Ne, kľudne, poďte sem. Ty vole, to už kľúže, ty vole. Míka sa to? A viete, umeli na more. Ja Majčani, vole, na lede. Videli ste niekdy cigana na lede? Dáte si korčule a pekne nabehnete na to, ja vám budem pridávať rýchlosť. A uvidíme, kto to vydrží najdlhšie. Dobre, pôjdeme sa prezliec a ideme na to, chlapi. Ja umím na bruslích moc perfektne a vytřu všem zrak. Tak v živote som nestal na korčulách, tak uvidíme. Môžem iba prekvapiť. Naposledy som sa korčoval, keď som mal asi 5-6 rokov.
Korčuloval som korčuloval ako malý, dlho som na tom nestal. Prvýkrát idem korčulovať, nikdy v živote som nevyskúšal korčulovať, vyslovene nálad, to nie. Som športovec srdcem i celým telem. Už nemôžu. Uvidíme, jak budeš tam ďalať. Ja uvidím teba, ty jak tam budeš tam. Bracho, ja budu pozorovať, ja toho. Chalani, čo je podstatné? Korčuluješ, vždycky korčule sú priamo, sú rovno. To je najdôležitejšie. Snažte sa ísť trošičku viacej do kolien, aby ste sa zastabilizovali a normálne klasicky sa odrážaš. Tam budete pripnutí, keby čokoľvek sa stalo. Vystrite nohy, pustite sa, ostanete vysieť. A korčuješ. Laky zás vymyslel nejakú povadinu za prehru. Čiže kto tady nejdýl vydrží, vyhráva. Kto nejmiň vydrží, prohráva. Tým pádem dáme poslední dva. Nejenom jeden, dva. A poběží po Vajnorský v trenkách. Rozumíme si celou Vajnorskou esky sprintem na hej v trenkách. S ktorou som ja už na začiatku nesúhlasil, že ja to nebudem, takže sa budem musieť snažiť, aby som to zvládol. Si pripravený? Neviem, či som pripravený, počkaj. Takže začíname tréning číslo 1. A ideš. Áno, lahučko. Poď, drž. Poprvé udial nejaký kolektív a metre. Takže zatiaľ 3 metre. Pripraviť sa, pozor, poď. Pekne si volá. Ty vole, poď. Aj nebežíš po vojnácti. Strašne v tom bolia nohy, ale neuveriteľné v tom bolia nohy. Ale druhý pokus, vydařených 60 metrů, pozor. Takže, Lucky, 19 sekund, 60 metrů. Pozor, ty vole. Další. Pak šel Vincent, náš největší, jako, že jsme věděli, že na tom se asi nejvíc zasmějem. Takže Vincenzo, rozcvička, jdeme na to. Tak Vincovi byl v těch korčokách strašně obrovský. Mu vyzeral jak chára, vysoký, veľký. Normálne Zdeno chára dvie. To je obranca jak lúsk toto. Takže Santa Clause trenky. Jedenáctka rýchlosť. 3, 2, 1, hopa! Poďme na to. Poď, lahúčko a ide. Dva metre. Boli to smiešné pády, takisto aj moje pády boli, že úplne som sa ja na tom smial. Vlastne nevedel som sa za začiatku ani postaviť z tých korčulí, musel mi Miro pomôcť. Vincent, máš talent, bracho, aj tu máš talent. Vincent, potom na koho z úrok zauto. Jedna, Vincent, poď! Vincent, raz! Lego, ide, lahúčko. Po druhýkrát tuším 2,5 a zaspadol. Pokus číslo 1 bol platný 2 metre. Bere to moc osobne strašne. Uvidíme, si pobieži vôbec Vajnorskou. Jo. Tretí pán na holenie. Pokus číslo 1. Poď. Rýchlosť 11. On má hokejku položené na zemi. Môže? To je hokej. 30 sekúnd prekonaných, pridávame rýchlosť. Ty išiel moc príliš dopredu a vlastne si vypol trenažer tým, jak si sa naťahoval. Sám som sa cítil na tom tak nesvoj trošku. 102 metrov zatiaľ. Ale, to bez tých hokejky, ne? Takže pokus číslo 2. 3, 2, 1. Drž stále. To je ono. Kolenák. Išlo mu to celkom, je mu úplne. Asi myslím si, že najlepšie. Poď. 30 sekúnd, pridávame rýchlosť. Takže pokus číslo 2, 100 metrov, 33 sekúnd. U neho sme to vedeli, to je kopačka, takže v pohode. To je takový sportovec. Štvrtý pán na holenie, Lucky. Royal. Ja som skúšený strelec, to už znáte. Pokus číslo 1. No, nervózny sa.
Motá sa mi z toho hlava, ty vole. Kľud, neponáhľaj sa, nechci sa ponáhľať. Laky najprv rozprával, že tiež nevie a postavil sa na to a úplne plynulý pohyb dal do toho, ako keby tam včera bol a skúšal si to. A toto je ono. A tak to ide. Ďakujem, čau. 43 metrov. My sme sa tak na chvíľku tam pochytili. Sa puse korčuluje more a toto bude s nami fajariť. Zase vymyslel svoju súťaž. Ja umím brusliť, jo, Korčuluj, korčuluj. Ja som mu proste, nezvládol som tú situáciu, hodil som mu hokejku pod nohy, aby konečne bol ticho a nezosmiešťoval nás. Jaký zákerný. To posral. Jaký zákerný. Uvidíš Vajnorskou. No, urobil mu taký ťah. Taký špinavý. Takže dáme trošku, zvýšime rýchlosť. Ne, hneď. Jasné, keď sa rozbehneš. Po 15 sekundách ti zvýšim. Takže pokus číslo 2. Takže vďaka mne na ten prvý pokus, čo mal, tak padol. Ten korčul je normálne vo voľnom čase, tak ten úplne, ten vedel, že tento dneska neprehrá. Vieš sa aj do strany pozerať? Poď, nepočuj ju. Nepočuj, Ľaky, poď. 55 metrov, poď. Pridávame rýchlosť. Poď, korčuluj. Jardo, dobrý za mňa hrnej. I Patrik Eliáš do hezdu. 96 metrov, 29 sekúnd a rýchlosť 14. Takže sem lepší, jak balón? Áno. A? Na celý hale rekord. 40 rýchlosť. Díky. Tak nevadí, a to viem o tom. No, dobre. Vincent spomínal niečo, že on behať nebude v trenkách a že nahý, že on behať nebude a Reza mu povedal, že čo nebudeš behať? Bravo, si magor, není môj problém, vieš, si magor, bohužiaľ. A ja som mu povedal, že nechod domov a načo chceš domov. Len ty sa ja teraz volím toho, teda ukradím, že jedna noha viac. Ty to staráš, ty sa moci múdy na všetko. Ja nie som múdry, ja len ti hovorím, že pláčeš. Aj fúr niečo proste, aj keď sme tu robili, tak pred klientami ma tu proste, ja som vnímal tak, že ma pred klientami akože znevažuje. A keď som prehrám, idem z trenky a utekám, bráko. Ja, tak utekaj, keď chceš, tak utekaj. No, a čo sa za mňa? Myslíš, ja sa nepoviem ničo, ale nebem utekať. Utekaj na mňa. Na super iške nevieš prehrávať. Chce sa ukazovať, chce byť najlepší, chce byť najmúdrejší. Ty nevieš prehrávať, to je tvoj problém. Ja viem prehrávať, a takto bola aj s tými chili, ne? Prehrávať, čo sa to tam vyplúvali, ty. Ja som to tam jediný postiv jedol, aj tak som prehrával, vy sa to tam vyplúvali. Čo chce, aby som sa s ním pobil, však ja s tým nemám problém, ale nebudem proste sa tu s niekým biť. Tak potom ty nevieš hrať. Ale on, ja neviem prehrávať, ale ty nevieš hrať. Pravda. Je to pravda. Ja neviem prehrávať, ale ty nevieš hrať. Ne, počkej, ty to je jedinej postivej. Áno. Je vidno, že sú rozličné povahy a proste si nesadli ako ľudia. Môžeš, vy sa si všetci pláčeš, že ty kokos, ja som života nebol na ten korčule. A ja musím tu plákať, môže ti, ešte som nebol tam, môže im tam za sekundu padnem. Dobre, že sa to skončilo, lebo neviem, ako by to skončilo. Čak, a padne, čo? Budem ti to komentovať, ty kokos! Nebudem ti to komentovať, nebudem ti to o tom hovoriť. Už to bolo na takej hranici, že keby to ešte stále aj vonku pokračuje, tak už sa určite aj pobijú, si myslím. Spadne, no, když se nemají rádi, tak ať jdu za strom si to vyříkat prostě, ale ne před frajerem, který nás tady pozval. Reprezentuješ teď Irán, ukáž se, vole. Iránský hokej. V tomto jsme aspoň zjistili, že kto aký je naozaj, do akých hranic může zájsť člověk. Reza, pokus číslo 1. Pak šel Reza, ten, co chodí jenom po písku, nezná let. Ideme na to. Láhučko do kolien a poď. Stále dopredu. Drž to. Vení nohy. Na prvýkrát chcel nejak utekať na tom. Ale nejak mu to nedopadlo dobre. 27 metrov. No. Ale ty to zničíš, ak bieháš, ty máš klouza v odrazce. Reza to tam skoro rozbil. Ten proste dal šlapací nejak na šlapacom nejakom stroji. Pokus číslo 2. Reza, štart. Padí! Topa, čipa. Ja som proste nezvládal situáciu, že proste nechcem prehrať, tak som mu naschvál fandil zvon. Padí! Robil som to zle, samozrejme, ja som tam bežal
Ústreca. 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 Ještě 30. 30. 30. 55. Já myslím, že pohoda, že Vincent dá 3 sekundy, ale však on rychlejší, jak impact padl. No, pre mňa to bolo teraz konečne prvýkrát, keď som konečne neprehral. Daj na to! Vidíš? Každý bude mi jednu nohu a víc a budú sa takhle skákať. 5 metrov ti chýbal. No, súťaž skončila tak, že ja som prehral na úplnej čiare, na plnej. A Reza o nejakých 5 metrov zaostal pred Kristianom, takže on prehral so mňou. Ja som dneska ochutnal to vaše. Vyskočil naše prostredie. Jak takže, říká. Takže klobuk dole, no. Není to ľahké, ale neposrali ste sa z toho, je to fajn. Vítěz určite som bol ja, jelikož som vedoucí 150 metrů, 152 metrů rekord. Díky. Rýchlosť jaká? Rýchlosť 18. Ja som dal 20, 60, takže som 20 tiež... rýchlosť. No, ale tak celkově ako kluci sa snažili, nemehla sa ukázali. Takže ďakujem moc za skúsenosť. Vidíme sa, voláme si. A vidíme se zás na nějakých olympijských hrách. Romové mají talent. Vyhrává vždycky ten jeden a to jsem já. Díky. Hoši, prosím vás, nechte své akce a pojďte tady všichni. Keď jsme přišli do barbershopu, Laki si nás usadil a chcel s námi takú krátku poradu. Beru to jako normální věc, meeting s holičem a tak musím tam říct, co se mi nelíbí, líbí. Víte, co se stalo na bruslích? Zbytečně. Dívejte, jestli vy máte dva spolu problém, OK, řešte si to sami někde za stromem, ale ne před frajerem, který nás tam pozval. Jindy, kdyby se takto hádají, už dávno by byli vyhoděni. Já jsem tady, dobre, na křesle, poslouchej, ty seš vedoucí. Ty tady máš ukázat styl, žádný řvání a ponižování, nic. Nikdo nebude před lidma, to myslím vážně jako. Nic nehraju tady. To není chování lid týmu hlavně, to je ta nejdůležitější věc, ty vole. Tak Laki ho to strašně ho to sralo, že jsme urobili takovou vlastně hanbu před tím Mírom Lažom, že jsme se tam pohádali. Jsme tým, ty vole, a vy tady po sobě jdete, jak se nenávidíte, p***iny, ty vole. Jebci. Mám tady takovou novinku, já potřebuji vypadnout do Opavy, do dětského domova, kde jsem vyrůstal a dáme vedoucího tady Vincenza. Budete mu říkat ano, pane vedoucí, rozumíme si? Kamil, já to netočím. Ale proč netočíš? Ne. Však ty jsi vedoucí dneska, komu musí být s námi? Mačka jde, mačka veď nám to vysvětlí. Mačka jde, vysvětlí. Je? Pojď sem, on mě odchází preč. Někdo si zahodil. Však on? Skončil. Peťo. Tak proto kvůli tobě, vole, že jste kvůli tam mě? Jeli bomby, vole, na něj. Právě se nacházím v Opavě. Tady, jestli si všimnete, tak to je můj dětský domov, kde jsem vyrůstal 20 let. Tak teď, 1, 2, 3 a překvapení. Dobrý den. Čau, já jsem Diana, ahoj. Ahoj, co jsi přišla opýtat na pracu? Myslel jsem, že tady bude jenom takhle pírko a všechno schořeli a zvládli se to. Je tady krásně čisto, všechno, paráda. Si víš, kdo myslíš? No, u ní. Bacho, bacho, tak to vyzerá. Ticho, ticho. Konečná klapka. Epizoda 8, blablabla, Improliga, take 17. Čumíš, vole, pojď ti říkám.